Jakub něco podobného zažil s novinářem v Americe. Pojďme se na to podívat. Doesn't matter what I say, Mike. You're gonna write fucking shit every time. No, it doesn't matter what you say. Yeah, it feels different. I mean, we got 4 points after the first two games. I wasn't even gonna answer your question because you are such a weasel. It's not even funny. Next question. Pro ty, kdo náhodou nerozuměl, tak ty jsi řekl? You're a fucking weasel, nebo co znamená weasel? Já taky nevím, vole. Ne, tak... Ty jsi na něj byl... Já bych to asi popsal. Weasel, no. Prostě kretén nějaký. Já nevím, jak to mám jak říct, ale on si to jako fakt zasloužil. Nepočká, jako... ty jsi podle mě na to byl připravený, na to setkání s ním, jenom si čekal, kdy to přijde a že mu to vrátí, že? Dva roky jsem na to čekal. Dva roky jsem na to čekal. On se mi rok vyhejbal v kabině a pak byl covid a nezeptal se mi na nic a pak se mi zeptal, jako kdyby se nic nedělo, tak... Tam je z toho videa bylo vidět, že už jsi docela utrápený po tom zápase. Jo, jo. Ne, to nebylo zápase, to bylo, když jsem slyšel jeho jméno, že on se ptá na otázku. A když jsem začal mluvit, tak to by mě začalo bublat a... No. A víc je tam vtipný, jak ty nejdřív mu naložíš, potom jako si uvědomíš, že by si měl něco říct k tomu zápasu, tak začneš mluvit o tom zápase a pak to zase zastaví. Já jsem, to prostě bylo silnější ve mně, no. Jako, nemohl jsem to udržet v sobě, prostě nešlo to. A já jsem rád za to, tak oni taky potřebují občas. Takový poslední hřebíček, no. Jako, zápas na houby, doma tam, dostal vynadáno, špatná doprava. Tam začal, a pak jež, pojď, tam začal můj pomalý odchod z Philadelphia, podle mě. Tady, byl, jo? Tady, no ne, tak jako celkově se to začalo nějak potom stupňovat. Ale i když to teda bylo braní jako pozitivní, z 80-90%, tak to bylo takový, už to začalo být všechno moc. A vedení ti to nevyčetlo vůbec? Ne, vůbec. Ne? Oni jenom, hele, tyž tak jako, nemluv prostě. ale ne, nevadí nám to. Tak říkám, já jsem měl docela jako volnou ruku, zaplať pámu, tady těch věcech v té kvádofi. Voraz, jsi na někoho takhle nachystanej v extralize? Ne, já nedělám rozhovory. Já zatím. Zatím nedělám rozhovory a nemám vyložený jako důvod, takže... Takže doufám, že se tam dostane tady do toho levelu, ale říkám, ten každý hráč nebo člověk si myslím, že si musí jako sám sebe trošku jako vážit a občas se za sebe postavit. I v té dnešní jako pomatený době trošku. Takže tady vyloženě nemáš nikoho takhle v zubech? Ne, jako? Ne. Richard se ptá pro kamaráda. Jeden takový žalud, no, tesař. Ronny, a naložil jsi také nějakému reportérovi stejně jako Richardovi? Nebo to odnes jediný Richard? Ty jo, neuvědomuji si takhle. Tak u Richarda to bylo takový jednodušší, že přece už jsme spolu měli nějakou historii, tak jsem věděl, že to Richard unese, ale... Nebyla nálož, ne, tohle toho přece. To bylo krásný odmítnutí té debilní otázky. Richard to dost jako prožívám, mi přišlo potom, že z toho byl špatný, vidíš, že tak po takové době mi říká, že jsem ukončil kariéru, tak... Že si bere ty věci osobně, no. Já jsem byl v pohodě. Jo, tak skvělý. Já jsem si tu kariéru neukončil. Jo. Já hodím taky ne. Vypadá, že tě to nežere vůbec. Já jsem pohodě. Ronalde, vy máte v Liberci poměrně mladý mužstvo, je tam hodně malých hráčů, talentovaných. Ty v 29, což není úplně vysoký věk, ale patříš k výrazně zkušenějším hráčům u vás. Jakým způsobem se tam pracuje s těma mladýma? Máme tam spoustu mladých kluků šikovných. Teďko tam přišel mladý Galvi, máme tam dvořku, který byl letos draftovaný v LA ve druhém kole. A ty kluci jsou talentovaní a mně se líbí, že... Mám pocit, že když si zaslouží ten prostor, tak opravdu v tom Liberci ho dostanou. Nechci samozřejmě křivdit jiným klubům, protože když na to ty kluci budou mít, tak budou hrát všude, jo. Ale i přesto, že třeba zatím nemáme úplně bůh ví jak vydařenou sezónu a je to takový na hraně, tak se nepanikaří a i přesto, že hrajeme prostě vyrovnaný zápasy nebo že nemáme tolik těch bodů, tak se nebojí dávat prostor těm mladým hráčům a jako já to oceňuju, protože když já jsem přišel do Liberce, tak nechci říct, že nebylo mi 18, 19, ale taky jsem byl mladší a potřeboval jsem nějaký prostor k tomu, abych se mohl nějakým způsobem rozvíjet a dostal jsem ho. Takže líbí se mi, že vlastně tou stejnou cestou, kterou jsem si tam prošel já, tak teďko i ty ostatní kluci můžou jít. Kdo ti pomohl tenkrát, Láďa Šmíd? Ne, je to pravda, tak jako musím mu dát kredit, že... Pro mě ten přechod tam do té organizace nebyl jednoduchý, protože už to prostě bylo zaběhnutý a
tím, že jsem potom hrál s ním, tak bylo to pro mě jednodušší se nějakým způsobem adaptovat na ten nový tým a určitě mi promohl, jako hodně pomohl, takže ano, máš pravdu, byl to Láďa Šmíd.